Takže zdravím vás, přátelé, energie s námi. Venku po Vánocích den znovu připadal snížek. A tak asi ta nejlepší alternativa po svátkách, to sladký a ty věci přebytečného charakteru. Trošku vyčistit z toho tělíčka a tak drobná práce nezaškodí, takže když na to koukneme, v tuhle tu chvíli už máme Jindřišku hnedle hotovou, chybí nám 3 nebo 4 podlahovky, abychom to měli celý. Ten tubus pro ten minér zatím jsem ještě neuzavíral, zvažuju, že tam nechám buď tyhle ty plechy, anebo nějakou prodyšnou věc, protože tady vlastně pod lehátkem bude ten olej nejvařičejší a nejhorkejší a tím pádem by se dalo říct, že ho nejvíc využiju pro to, aby to teplo tady bylo. Ten jeden minér, v podstatě ono to je asi v podstatě jedno, jestli to teď fouká vzduchem a nebo to je ve voleji, ale jde jenom jediná věc. Já vím, že jste se mi tam ve videích ptali, proč to cpu do voleje, proč to nefoukám do karmy a další věci. Vyzkoušejte a uvidíte sami, když vám hučí v baráku 25 minerů, tak zjistíte, že opravdu to je dost ostrý, takže ono stačí jeden. Jo, samozřejmě ta intenzita toho hluku se vlastně zvyšuje tím, že čím je větší teplo okolo, tím víc vydává hluk. Jo, takže když potom nasává opravdu studený vzduch, a tak jenom si jako šumíš ve holí. Jo, takže čím víc se ta teplota toho vzduchu zvyšuje, tím víc on začíná křičet. A slyšíte, že to není nic příjemného.